Takže čau všichni lidi, mé jméno je TobianTV a já vás vítám u nového videa. A jak jste si asi z názvu mohli všimnout, tak je to video s názvem Reakce na vaše videa. Je to druhý díl už a já to asi budu okecávat a pustíme se na první. Tak jo, jdeme na to. This must be love. Jo, máme tu první video od Czechname LP a já to nebudu zdržovat a půjdeme rovnou na to. Tak jo. Ahoj dá, moje jméno je Czechname a já vás dneska bych vás chtěl uvítat u menší takové spíš fotokoláže a budou tam no, fotokoláže a vlastně různých jakoby, jak bych to řekl. Budu tam prostě spojovat videa, fotky a prostě zážitky z výletů ze hashtag schooltrip 2016 Ole. Co jako znamená to Ole, znamená Olešnice. A doufám, že se vám to tady bude líbit a hodně bych chtěl poděkovat člověku, který toto nafotil. Jmenuje se Áďa. Fakt jí děkuji a když tak... kdyby náhodou chtěla, ať mi napíše třeba na Facebook, aby zveřejnil třeba nevím, nějakou její stránku, jestli nějakou třeba má, nevím, já nevím, má Facebook, to vím jediný. Co, ale teď už to zatím dát nebudu, protože by si to náhodou nelíbilo, že jsem ji dal jako takhle do videa veřejně, její veřejný profil, takže... zatím to takhle dát nebudu, kdyby náhodou chtěla, tak ať se ozve, soukromý Facebook na mě má. Takže nevím, proč rozebíráš její Facebook, ale tak to je jedno. Každopádně ten zvuk je strašný, ta ten tvůj mikrofon. Je to takový divný strašně, strašně vám ti to šumí, když mluvíš do toho, takže tak. Já to nechám ještě chvilku běžet. Ale nechápu, proč to jsou fotky, proč nejsou videa, což by bylo mnohem lepší a tak. No každopádně asi už se vrhne na ten druhý vlog, na to druhý video a jako druhý vlog video si můžete všimnout, že to je od Playgame.cz. Jestli si ho pamatujete z minulého dílu, tak tenhle borec kritizoval hry a dneska tu má random vlog. No nic, já to nebudu okecávat a pustíme se rovnou na to. Pustíme si nejdřív videjko a má to kouká 2 lajky, 3 dislajky, ok. Jdeme na to. Čau, lidi, zdraví vás Vrny z kanálu Playgame.cz a je to moje třetího random vlogu a nebudu tu sám, je to se mnou Dýbrm. Čau, to je jsem Dýbrm a vítám vás u toho, u Playgameovýho. Kámo, tak jsi to neměl jinak rozmýšlený, ty jsi to ikon zrovna vymýšlel. Jaj, nevadí, to se stává, že jo. Vydáče random vlogu, takže čau, nechám mluvit pár nejma. Jo, výborně, takže konečně jsi domluvil a to by mohla být taková informačka, už to natáčím po třetí, tak mě to docela šte. Výborně, můj kanál, 158 odběratelů, přes 1000 zhlédnutí, videa 43, teďka 44, dobrý to... Kamo, koho budou zajímat, kolik máš videí na YouTube kanále? Mě by to teda rozhodně nezajímalo. A nechápu, proč tam říkáš zhlédnutí, když je tak nízký na to, že máš 365 odběratelů, 1000 zhlédnutí na celém kanále, je celkem dost nízký. Já mám 450 a na kanále mám přes 10 000, ne, už přes 11 000 zhlédnutí dohromady. Takže tak. Mluvíš všechno a teď nechám mluvit tady Dýbrmba. Takže můj kanál se založil 8.4.2016. Kamo, koho bude zajímat, že se tvůj kanál, že jsi založil kanál v tom roce, co ikon říká, prostě nechápu, koho to bude zajímat. Přesně hodin to nevím, ani minut, ani sekund, ani setin, což nevím, takže
za neuvěřitelný den mám 7 odběratelů, což vám děkujte, díky. Tak, to je mega, kámo, já za den mám, jo, já mám za každý den aspoň 10 odběratelů, ale tak v pohodě, že jo. Kámo, ještě ukazuje to prstem do té kamery, ne, hej, hej, vy jako, dík, úplně, wow. Vám a do mého prvního videa, že si tady vydám, to můžete napsat různou věc, kterou bych mohl natočit, třeba s Plagen, a budu říkat Marnej, to bude lepší, s Marnejmem, co bych mohl natočit, nebo tak, takže já už se s vámi rozloučit, takže čau. Dobře, takže, ty jsme si slyšeli, dejte Libnobovi like, můžete like a odběr, můžete dát taky like a odběr, a domů píši, no tak čau. What the fuck, ten konec, to co bylo? Od Anetka HD. OK, pustíme se na to. Libová animace. Teda time-lapse moc. Já time-lapse teda moc nemusím, ale to intro se mi hodně líbilo. Nevím, jestli to dělá sama, každopádně, ale time-lapse fakt nemusím. Time-lapse nejsou ty typy videí, co mám rád. Takže tak. Každopádně nějaký Lucky Wars. Jako obraz hodně kvalitní. Jen ten obraz okolo, no, že je tak ořízlej. A je tak, to je vedlejší věc. OK, jdeme na další video. Jako další video tu máme od Trollima.cz. Já ho dobírám ještě krás, už tady se zlajku, se mají zlajku, wow. A mají tu Dub Smash, tak já to asi budu zdržovat a pustíme se na to. Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa. Máme tady Dub Smashe, jo. Čau! Dub Smashe, ale s tím Šimonem. Jo, už ho jste všichni znát. Jmenuje se Armicom a je to Šimon. Kanál možná máte v popisku videa. No, každopádně pro další díl 12-13 lajků, ano. Jestli chcete další díl, tak musíme překonat hranici 12 nebo 13 lajků. Je to na vás, pokud chcete další díl. Lajkujte, komentujte a odebírejte můj kanál, jo ne. A třeba dosáhneme na 150 odběratel, což by bylo úplně super, ještě 9 odběrů nám schází. A já už tady nebudu okecávat a pojďme na ty Dub Smashe, hej! To intro nic moc, no, ale tak jako jde to, že jo? Běž do prdele! To je moje bábovička. To teda není ty To teda je ty Steď si do Ty jsi... Cože? Neslyším tě, smrdí ti zuby, takže se mi poblily uši. Hele vole, to čumíš na mě jak na Karla Gota. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Hello. Kdo volá? It's me. Nebíš to řídit, jňupe. Veš, veš, Sparta! Neoblouvám se, že jsem ti řekl píčo. A víš proč? Protože ty píča seš. Píča, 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 píča seš, píča, píča, píča. Žáci, v kterém roce bylo 1+1? Odpověď je úžasný Ralf. Ty vole, já ti snad zatleskám. Jako good video a jdeme na poslední. Jako poslední tu máme od MiziGames.cz a je to nějaký
nějaká PvP montáž, koukám, nebo nevím, Sixy and Cookie. PvP hashtag 1, jdeme se upustit. Ale libový song, libová songa, hej. Doufám, že za to nedostanu copyright. I mean shit, nigga. Já teda hodně doufám, že za to nedostanu copyright, protože... Každopádně to jsou nějaký fajty. Man, the best, anything less is mad questions. Like, what you wanna rap about? My nigga, I got it mapped out from the trap house to rap habit. You do it cause the bitches love it? Yeah. Or you gon' keep on burning this till you get discovered. Man, I'm tired of this shit. It's like they don't get the picture until they can take a picture of it. So I'm working like a slave. They gave me a stay, so I'ma act out. Okay, to je nějaký PvP edit. To je nějaký good video. Ještě předtím, než toto video ukončím, tak bych vás chtěl pozvat v pátek na můj stream. Takže určitě všichni doražte, ať tam je co nejvíce lidí. Určitě tam bude mega kupa srandy a tak. Jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr a nezapomeňte sdílet. Já se s váma budu loučit u dalšího videa nebo livestreamu. Zase čau.